Tatínek byl přidělený do vašrámu k mytí nádobí, jenomže a my děti jsme mohli potom každý den chodit na blok 31, kde jsme měli dvě výhody. Ráno jsme dostávali bílou kávu, meltu teda samozřejmě, ale s troškou mlíka, a apely jsme stáli na bloku, že jsme potom nemuseli ty apely stát venku. Prostě zase ti starší, který ty jako naši vychovatelé, a pamatuju si třeba na jednu věc, že nás tam učili recitovat třeba. Pamatuju si, že nás tam učili recitovat od Wolkera Oči Topičovi a s takovým tím opravdu jako přednesem, kde jsme skutečně to neodřikávali, ale učili nás to prostě naše lidi samozřejmě. To ale už můj otec, protože v té době, když byli v těch saunách a tam, než je přivedli do tábora, tak nějak tam prostě stáli v nějaký té místnosti, říkal tatínek, kde protíkala voda studená v prosinci, a můj otec tam dostal, se tam prostě tak byl nastydlej a tak prostě, že velice krátce, za velice krátkou dobu, hned nějak v lednu nebo v tom únoru, dostal prudkej zápal plic a nebyl už schopen prostě vůbec pracovat, byl umístěný, jestli to byl revír, no ležel už na tom bloku, kde už vůbec nemohl chodit do práce, a už jsem ho nikdy neviděla, protože vím jenom, na kterým, myslím, že to byla 16, nebo nevím už, na kterým tom bloku ležel, ale vím, že jsem mu tam přes jeho kamaráda, který ještě byl schopný chodit, že jsem mu tam vždycky, pokud se mi to podařilo, ráno, během dopoledne, pokud se mi to podařilo, jsem mu tam přinesla to moje bílé kafe, kterýho jsem se vzdala, a nosila jsem ho někdy tomu tatínkovi. A věděla jsem, protože ten blok byl z takových 10 centimetrových, to mohlo být 20 centimetrových, dřev udělaný, lišt, jo, prostě. A tak já jsem věděla, že můj otec leží za tou lištou 22. Takže já jsem, abych s ním mohla mluvit, nebo maminka pochopitelně, tak jsme šli k tomu bloku, pokud se nám to podařilo, a zvenku jsme tam na něj ťukali a přes to tenký dřevo, protože to bylo z tenkých celkem dřev, jsme s ním mluvili přes ten blok. Jenom jsme mu vždycky něco řekli a no a 13. dubna 44 nám přišel, jsme tam zase šli a už byl vyhozený venku na kupici mrtvol, který každý den z těch bloků prostě vyhazovali. Jsme ho viděli s maminkou naposled, kde byl k nepoznání, protože vysláblej, vyhublej. To měla maminka narozeniny toho 13. dubna. To 13. dubna prostě taťka takhle zemřel.